začátcích spíš říká, že se jim z toho všeho chce chcípnout, z toho přechodu na cukříkách. Tohle může být proces adaptace. Může se to dít, ten přechod v vozovkách má nějaký svoje specifika a i když všechno děláte správně, tak jsou tam nějaký side effecty, které jsou buď snadno řešitelné, třeba solí nebo tady těma věcma, ale pokud jste jako vložně závislí hodně na cukříku, jak říká Aleš, tak můžete tam pozorovat třeba první týden, první dva týdny tady tyhle jako výkyvy, než to tělo s tím tukem trošku naučíte líp jako pracovat. Jak s tím ve stravě, tak s vaším vlastním, abyste jako získali trošku tý metabolický flexibility a de facto čím větší side efekty a čím hůř se na tom jakoby cítíte, když ten cukr nemáte, tak tím víc to de facto potřebujete. Nebo jakoby bylo by to vhodné.